Bez jahod se nevracej. Dobrý den, Maruška už nás našla a vám bychom rádi představili v tomto krátkém videu naší firmu Gastro Full of Life společnost s ručením omezeným, která se zabývá především velkoobchodem a maloobchodem s ovocem a zeleninou. Nabízíme široký sortiment nejen sezónního ovoce a zeleniny, ale také bylinky, houby a z těch méně typických, jako jsou například jedlé květy, exotické ovoce, různé výhonky, klíčky a další. Na trhu působíme s 30letou tradicí. Celou tu dobu dodáváme tu nejlepší kvalitu za rozumné ceny s premium službami, od přijetí objednávky až po dovoz přímo k vám. Sídlíme ve velkotržnici Lipence a tak se k nám denně dostává čerstvé zboží od tuzemských i zahraničních pěstitelů. Zboží pro vás skladujeme a připravujeme v několika chladících boxech s odlišnou teplotou podle potřeby zboží. Co na našich službách je výjimečné? Že nemusíte brát po kartonech ani celých balení, ale naši skladníci vám připraví množství, které vám bude vyhovovat. Nyní jsme úspěšně dokončili výstavbu nových chladících skladů, což nám umožňuje více nakupovat napřímo od pěstitelů za nižší ceny. Zboží vozíme v plně chlazených autech pod kontrolovanou ideální teplotou a tak vám dodáme 100% čerstvost. Dále bychom vás chtěli informovat, že nově zavážíme od pondělí do pátku kompletní sortiment potravinářského zboží s více jak 8000 produkty. Pokud vás naše nabídka zaujala, budeme rádi, pokud se nás rozhodnete vyzkoušet a věříme, že naplníme vaše očekávání na 100%.